Jste zmatení v džungli operátorů? Chcete najít ten nejlepší tarif pro celou smečku? Vyzkoušejte Leofon. Volání v síti Leofon je úplně zdarma. Volání a SMS do ostatních sítí stojí od 90 haléřů do koruny 40. Kamarádům a rodině mimo síť Leofon voláte za 90 haléřů. Ale to není všechno. Když přivedete dalšího člena do smečky Leofon, získáváte odměnu. A pak každý měsíc, který ve smečce zůstane. Proč zbytečně platit peníze jinam, když mohou zůstat doma? Leofon. Operátor pro celou smečku.